Kostel svatého Mikuláše ve Trunicích je římskokatolický farní kostel, který byl postaven ve funkcionalistickém stylu v roce 1941 pod patronátem knížete z Lichtenštejna. Kostel je vysoký 35 metrů a jeho zasvěcení svatému Mikuláši se konalo 7. září 1941. Při stavbě kostela stavitelé zanechávají vzkaz pro budoucí generace. Zda se tento vzkaz podařilo najít, jsme se zeptali starosty Tvrdonic Zdeňka Tesaříka. Dlouho teda nemohli nic najít, až úplně opravdu pod tím vrcholem, když tam hledali, byly tam nějaké hnízda, holubí, trus, tak tam našli vlastně tady tenhle tubus měděný, který bohužel byl na jednom konci otevřený, takže to bylo částečně poškozené, ale našli jsme vzkaz od teda té generace, která to stavěla. Proč se vlastně opravovala ta věž kostela? Tady byla nějaká vichřice a potom se zjistilo, že je to mírně posunutá ta věž, takže je nutné, aby se to opravilo a tím pádem se to udělalo už teda úplně kompletní, že se to jenom neopravovalo, ale celá ta věž se vlastně přepláštila. Jak se obec podílela na opravě? Tak já musím říct, že my poměrně dobře komunikujeme s panem farářem, takže nás požádal o finanční výpomoc, aby zvládli tady tuto akci, takže jako obec budeme vlastně schvalovat finanční pomoc na opravu této věže. Proč se střecha opravovala, nám vysvětlil farář Robert Prodělal. Důvod, proč jsme se do toho museli pustit, byl ten, že před rokem a půl nebylo to v souvislosti s tornádem, ale kolem Velikonoc přišly velké větry vichřice, která vlastně, když se podíváte na vrch, tak pod hodinami jsou okna, tam jsou dřevěné tafarely, ale oni jsou otevřené. A ten velký tlak, nebo spíše podtlak, fungoval jako komín, že vlastně rozrazil zevnitř střechu toho kostela. Takže ty pláty tam začaly povlávat, takže co jsem si myslel, že ještě nějakou dobu, nějaký rok vydrží, tak jsme byli přinuceni jednat. Takže v první fázi jsme poprosili dva horolezce z Kyjova, kteří přijali, vlezli tam a zabezpečili to. A pak přišla etapa domlouvání nejenom financí na opravu, ale zároveň kdo to provede. Oslovil jsem firmu pana Prokopa z Kostic, který se již vlastně v době před covidem podílel, kdy jsme dělali kompletně novou střechu na hlavním kostele i na těch bočních lodích. Takže toho jsem oslovil a pak byl velký problém ještě ten, kdo postaví lešení. Doopravdy byl problém sehnat firmu, která by postavila na vrch lešení, pak se nakonec zadařilo, pan Hromek z Hodonína, tak nám postavili vlastně lešení. Ty opravy začaly probíhat letos v srpnu, kdy se stavilo lešení a vlastní výměna té střechy tak proběhla právě letos v září. A co se týká financí, tak celkový rozpočet je 1 150 000, přičemž obě dvě obce, poněvadž naše farnost je tvořena obcemi Tvrdonice i Kostice, tak obě dvě obce mě dali dar po 150 000 a zbytek jde na vrub farnosti. Na Tvrdonské věži Zlatá báňa leží. To je začátek známé písně a v současné době, kdy se vyměnila pozinkovaná střecha za měděnou, bude věž kostela zářit do celého podluží. Je tradice, že pod křížem je většinou nějaká kopule, báň, do které se pro další generace ukládá nějaké poselství. Panu Prokopovi se tam podařilo najít právě zprávu z toho roku, kdy tento kostel byl vysvěcen, což je 1941. Dnes jsme společně ten tubus rozbalili. To, co bylo čitelné, tak byly noviny, do kterých to bylo zabaleno a ty praví, jak vítězná německá vojska vítězí na všech stranách, poněvadž jsme rok 1941 ještě před Stalingradem, takže to je zpráva, která tam lze přečíst. Jináč ta vlastní poselství těch stavitelů nebo místního kněze faráře tak je zatím nečitelné. Vzkaz bude předán restaurátorům, kteří se jej pokusí rozluštit a zakonzervovat. A jaký vzkaz od obce Tvrdonice a Kostice nechali představitelé těchto obcí pro budoucí generace? To největší poselství, které je, tak to vidíme teď kvůli rozpoutané válce na Ukrajině a teď v Izraeli, takže určitě jsme tam zanechávali, aby se v té době už snad určitě, věřme tomu, že se vyvarují tomu těm situacím, které jsou teď, že se tady vyhrocují náboženské konflikty a umírají toho lidi, tak chci věřit, že pokud by to otevřeli tak, jak my po těch 82 letech, že snad už ten svět bude lepší.
Já spíš jsem se zaměřil v tom poselství na to, co vlastně znamená symbol kostela uprostřed obce. A zároveň také, když vyjdeme dovnitř, co nám to má říkat pro život. Že doopravdy kostel není jenom nějaká stavba, kde se scházíme, ale že vždycky ty církevní stavby sakrální si hrají se symbolikou. A tím, že to je jedna z hlavních symbolik právě kostela, tím, že jsou většinou uprostředka obce, tak ta hlavní symbolika je ta boží přítomnost v našem životě, že Bůh doopravdy není někdo ten, kdo nás obláčku pozoruje, jak to tady koulíme, ale že je neustále přítomen mezi námi a záleží pak jenom na nás, do jaké míry člověk vnímá tu jeho přítomnost a pustí do svého života.